Jste jim odstraňují. A já tam pěkně hačám. Už dvakrát po svém bytle, jo? Tak zajímá se tím koněm. Když si mám domů vidět, co ražím, že to už mám dojít. Když to nepatí. Tak, kde jste mít? Tady té krve, to by mělo platit nám všem, že bychom se snad měli už konečně jednou chytnout za hlavy a tuhle tuto káru táhnout a tlačit všichni společně. Děkujeme.